Já tady začínám vlastně takový blok o TWISu. Budou následovat čtyři přednášky, kde budeme různé aspekty toho, co se událo v minulém roce, co chystáme a co jsme udělali. Já začnu s takovým nějakým obecným úvodem a pak předám slovo kolegům, pak budu chvilku mluvit zase ještě já a zase jiný kolega. Takže teď následuje dlouhá série přednášek o Twisu. Co je tedy nového v Twisu? Já se budu vyhýbat tím tématům, o kterých bude mluvit někdo jiný. A jedna ze žhavých novinek je Twist OS 5.3. Vydali jsme ho minulý týden ve čtvrtek. A trvalo nám to nějakou dobu to nachystat. Hlavní téma tohoto release byla lepší integrace našeho systému pro sběr dat o útocích a pro prevenci útoků naše zařízení, tu je Sentinel. O tom budou mluvit kolegové hned po mně, ale zároveň tenhle release je pro nás zajímavý i z jiných důvodů. A to třeba to, že je to poslední release založený na OpenWRT 1907 a předpokládáme, že to je poslední tu OS řady 5. Budeme samozřejmě vydávat i nadále nějaké minor release. Už se nám tam objevují nějaké bug reporty, objevují se nám nějaké balíčky, které budou mít nějaké security updaty. Takže určitě vydáme nějaké minor release 5.3 s nějakýma opravama do té doby, než nachystáme to, co přijde potom. To is OS 6. A jedna ze zajímavých věcí je, že jak je to zároveň poslední release založený na Open, Open 1907, tak je to také poslední release, který obsahuje naše uživatelské rozhraní pro konfiguraci routeru Foris. My už delší dobu pracujeme na novém uživatelském rozhraní jménem Reforis, a to už tam delší dobu je součástí. A v, to je z OS 5.3 se vám mohlo stát, že vlastně někteří z vás o něj už přišli, o to uživatelské rozhraní FOIS. Proč to tak je? V uživatelském rozhraní FOIS už zbývá jenom pár funkcionalit, které nejsou naportované do toho nového uživatelského rozhraní. A pokud nic z toho nemáte nainstalováno, tak se vám s přechodem na TUIS OS 5.3 starý FOIS odinstaloval. A když už jsem u toho rušení věcí, tak co dál chystáme zrušit, jak jsem už uh, mluvil o tom Foisu, tak ten zrušíme úplně. S příštím releasem, uh, s příštím major releasem, Foys už nepůjde ani doinstalovat. Dneska ho stále naleznete v depozitářích, můžete si ho doinstalovat. Uh, pokud jste nostalgičtí, tak uh, není problém si ho doinstalovat, když si s ním ještě pohrát naposledy a s šestkou půjde ven, uh, půjde pryč budeme nastavovat náš router už jenom pomocí nového uživatelského rozdělení Reforis. A aktuálně tam existují dvě věci, které ještě nejsou v Reforisu naimplementované. Jedno z toho je server-side backups a druhý z toho je pakoň. Server-side backups byl kdysi náš pokus o to vyřešit, jak uživatelům zazálohovat nastavení routeru někam mimo ten router. Vymysleli jsme na to službu, Uh, nasadili jsme ji u nás na serverech. Uh, aby to bylo rozumně udržovatelné, tak jsme zálohovali jenom konfigurační souboj z toho routeru. Bylo to integrované právě do toho uživatelského rozhraní FOIS. Postupem času se však ukázalo, že ty konfigurační souboje nejsou dostateční na to, aby člověk uh, se z toho dokázal rozumně obnovit, že v rámci těch major releaseů se nám syntaxe těch konfiguračních souborů mění, že je teda potřeba mít konzistentní konfiguraci a zároveň verzi releaseů. Proto jsme přešli na to, že vlastně máme náš tool pro snapshoty, schnaps, a pomocí toho děláme celé snapshoty file systému. A ten jsme rozšířili v průběhu let i od Funkcionalitu, že umí tyhle snapshoty exportovat, ať už na připojený USB médium, tak právě rovnou na síťové úložiště. Takže si můžete nastavit, aby se ty snapshoty exportovaly a synchronizovaly třeba s vaším Nextcloudem nebo s vaším NASEM, který běží v lokální síti. A tím plánujeme nahradit ty server side backups. A co se pak ně týče, o tom budu mluvit dál v té následující přednášce, ale u toho plánujeme ho nějak osamostatnit a udělat z něj samostatnou aplikaci. Co dalšího se chystáme zrušit, je Twist OS 3. Pokud máte z tého modráka Twist 1.0 nebo Twist 1.1, tak možná pořád ještě používáte Twist, OS 3. My tam najážíme na problém s místem, o migraci bude mluvit kolega úplně na konci našeho bloku. A pracujeme na tom, aby jsme byli schopni všechny uživatele přemigrovat na nejnovější release a nemuseli jsme pořád updateovat ten starý Tuis OS 3, kde vlastně už nedodáváme nové feature a akorát řešíme ty největší bezpečnostní issue. Takže pracujeme na tom, aby jsme se Tuis OS 3 taky zbavili, a s tím souvisí další uh, změna, na které, uh, kterou plánujeme. A to je, existoval kdysi uh, portál port, projecttourist.cz, uh, kde jste si mohli přihlásit, pokud jste používali nás, bezpečnostní program, mohli jste se podívat na to, jaký jste nazbírali data, mohli jste si tam, už ani nevím, co všechno, a, a problém je, že to všechno bylo navázáno na, právě na, na komponenty, které jsou v tom Twist OS 3, ale my dneska už používáme a, novou verzi tohoto systému pro detekci hrozeb a to je Sentinel. A pro Sentinel máme nový portál, o kterém budou mluvit kolegové po mně, takže ten původní portál už nemá víceméně žádný význam, takže ho plánujeme taky zrušit. Takže pokud si chcete naposled ještě udělat screenshot nějakého svého starého grafu, byly tam krásné grafy, které vypadaly úplně skvěle, akorát je nikdo nedokázal číst, tak si můžete ještě udělat screenshoty, než to zrušíme. Co nás teda čeká dál, je tady ten Twist OS 6. Bude založen na OpenVRT 21.02. To bylo vydáno letos v září. My jsme dokončovali ještě tu verzi 5.3, takže teďka po 5.3 se vyháme na tu 6.0. Je tam spousta různých změn. jak už jsem mluvil, neobsahuje to Foris. Tradičně s každou větší verzí se snažíme vyabstreamovat balíčky, které jsme si museli lokálně modifikovat, aby nám líp seděli do našeho vývoje. Takže tam bude opět méně balíčků, který spravujeme sami. A víc balíčků z Upstreamu přijalo ty změny, které jsme mi navrhli. A jedna, jedna z věcí, která nám tam trošku dělá vrázky, je, že síťová konfigurace, formát konfigurace pro síť v OpenVRT bylo docela značně změněno a, a my musíme na to adaptovat to naše uživatelské zraní. Vy to v Reforisu nepoznáte, ale pro nás je to spousta práce pod povrchem, kdy vlastně musíme být schopni načíst jak tu starou konfiguraci, tak tu novou a vzájemně to nějak zmigrovat. Když budeme mít velký štěstí a nenarazíme na žádné problémy, tak se nám to možná podaří vydat na Vánoce. A pokud to chcete pojistit, tak napište Ježíškovi nebo kdyby na to přišlo a chtěli byste nám s tím pomoct, tak určitě rádi nějakou pomoc uvítáme a máme otevřené i nějaké pozice, takže se můžete stavit na stánku a můžeme si pobavit, jestli byste náhodou na tom nechtěli pracovat. Chystáme i nějaké další feature, jako třeba bezpečnost lokální sítě. Mluvil jsem o tom Pakoňovi, který je tohoto nedílnou součástí. Budeme ho nějak osamostatňovat, zeštíhlovat a čeká nás i nějaký redesign. Přemýšlíme nad nějakou možností integrace IDS. -ka. O tom budu mluvit později v té separátní přednášce. A abych vás na ní nalákal, tak dojde i na další zvířátko, kromě pakoně. Tak se máte na co těšit. Co se hardware týče, chystáme něco, čemu pracovně říkáme OMNIA 2. Nová vlajková loď, která by nahradila stávající Omny. Aktuálně máme design prototyp, který můžete vidět na stánku. Co to znamená? Máme tu krabici, máme správný počet antén, máme display, ten se možná ještě změní. A tušíme, co bychom chtěli dát dovnitř, ale to vevnitř ještě nemáme. A víme, že bychom chtěli víc jader, máme vytipovaný procesor, který bychom tam chtěli dát, už na něm už kreslíme vlastně desku, Uh, by to být, mělo by to být 4 jádro, uh, AM64 bitové, 2 GHz, chtěli bychom tam dát více jamky, alespoň 4 GB. A právě to, s čím si hrajeme, je, že bychom tam místo těch RGB ledek, s kterými je super zábava, uh, dali display, s kterým by mohla být ještě větší zábava. Třeba takhle. Uh, takže uh, co dál tam plánujeme? Chtěli bychom tam mít uh, 10 gigovou metaliku, 10 gigový SFP, nezávislý na sobě, abyste jedno z toho mohli použít pro van, druhý pro LAN. A potom uh, nějaký nějaký 2,5 gigový porty. Samozřejmě Wi-Fi 6. Chtěli bychom, aby to bylo připraveno na 5G. Uh, z 5G pořád uh, experimentujeme na stávající omni, najážíme na propustnost sběrnice, a, na to, že všechny 5G karty jsou už M2, takže v nové Omni bychom chtěli mít nachystaný už M2 slot, do kterého bude vyvedený USB 3 a to 5G by se tam dalo využívat a třeba do té doby přijdou na trh i nějaké karty, které by stály méně než celá Omnie. A kdy? No, to je ve hvězdách. Velmi, velmi optimistický odhad je konec příštího roku, ale uh, nevěřím, že to stihneme. Ale můžeme se o to snažit. Uh, jak víte, tak uh, situace s komponentama je docela složitá, takže se, co se hardware týče, dá velmi těžko předpoklá uh, plánovat. Uh, kolega, který řeší nákupy, tak říká, že nevěří tomu, co nemá v kanclu, protože už se mu stalo, že jako komponenta měla přijít další týden a místo toho mu napsal výrobce, že komponenta nebude, bude příští rok a že potřebuje, aby jsme doplatili ještě třikrát původní cenu a pak, že to možná příští rok bude. Takže takové věci se dějí den deně. takže odhady toho, kdy se nám sejdou všechny komponenty a to, aby jsme mohli začít vyrábět, jsou velmi těžké a velmi složité. Co bude ale výrazně jednodušší a co věříme tomu, že bude už někdy v průběhu příštího roku, je Wi-Fi 6 na stávající Omni. Už máme vybranou a otestovanou kartu, pracujeme na certifikaci celé také ta karta samotná certifikaci už má, my jsme už udělali nějaké předběžné měření. U nás, když jsme zkoumali, jestli to náhodou nebude dělat nějaký problémy, všechno vypadá v pohodě, software s tím funguje, my jsme nenašli žádné problémy s vyzařováním. Máme dohodnutou laborku, čekáme na oficiální certifikační měření. S výrobcem jsme dohodnuti, máme zarezervovaný nějaký tisíce těch karet a slibuje, že je dodá. Nemáme je zatím doma, takže nevíme, kdy dojazej, ale věříme to že snad dojazej. A pravděpodobně v průběhu příštího roku začne vyrábět omni 1 s Wi-Fi 6 a pravděpodobně přijdeme v průběhu roku i s upgrade packem pro stávající uživatelé omni. Karta je 4x4, takže tam budeme potřebovat vyřešit, jak tam přidat další anténku k té omni. A... ale už máme nějaký nápad, jak to udělat? A pokud by vás to zajímalo a chtěli byste se na to podívat podrobněji, tak Chipset bude Mediatek MT7915. Myslím, že tam možná mám prohozený tu sedmičku a devítku. Nejsem si jistý. Uh, takže bude to tenhle ten uh, Mediatek. Uh, aktuálně je to uh, aktuálně Mediatek karty mají ty nejlepší ovláče v Linuxu, takže věříme, že by to mělo být uh, bezproblémový a z našich testů to tak vychází. Takže Děkuji vám za pozornost s tím všeobecným přehledem. Nepočítá se pro turist se zopakováním projektu zachycování a zobrazování útoků na router uživatele, jako to bylo na omezenou dobu na Turis Omnia 1? Routuky zachycujem a zobrazujem a více kolegové. Co Open, open Source CryptoChip crypto od Tropic Square, vývoj pro trezor, nedal by se použít pro úložiště tajemstvím? Aha... Přiznám se, že o tom čipu od Topic Square jsem slyšel. Hledal jsem nějaké informace, z veřejně dostupných informací jsem mi nepodařil dát dohromady, co dělá a k čemu vlastně slouží. Zatím jsme ho neskoumali nějak do Asi dává smysl se zkusit spojit s výrobci a zkusit zjistit víc informací. Přiznám se, že z veřejně dostupných informací se mi nepodařilo dát dohromady, k čemu by se nám mohl hodit. Ale zní to zajímavě. Tak další otázka. Neuvažujete pro přihlašování do admin rozhraní přidat podporu MFA místo certifikátů? Občas jsme o tím, pak jsme nad tím přemýšleli, zatím jsme nevymysleli, co bychom tam chtěli dát. TOTP by mělo být jednoduchý relativně. Fido o kterém tady mluvili kolegové předtím, a bude asi výrazně složitější vzhledem k tomu, že URL se může měnit, takže tam uvidíme. A možná časem bude to TOTP. Tak půjde Wi-Fi 6 i na modráku? Když toho modráka dostanete na nejnovější verzi Tuis OS, tak by to fungovat měla. Myslím, že jsme ji ještě neskoušeli, ale určitě vyzkoušíme. Tak děkuju. A bude pro Omni 2 Kickstarter? A přiznám se, že zatím ještě nemáme hotový prototyp, takže bych prohlásil, že tohle je trošku předčasné. Uvidíme, uvidíme příští rok. Tak otázky máme za sebou, odpovědi. Michale, děkuju za prezentaci, děkuju ještě jednou a poprosím tedy kolegy k Sentinelu.